Požehnaný dobrý večer, vážení a milí posluchači. Vítám vás u pořadu, ve kterém vystoupí naši milí hosté z byzantského katolického patriarchátu, biskup Timotej a biskup Metoděj, a zároveň si dnes připomínáme 75. výročí svržení atomové pumy na Hirošimu. I takový je svět, vážení posluchači. Vedle mne samozřejmě sedí Vladimír Kapal a my voláme do příkaz. Pánové biskupové, slyšíme se? Požehnaný dobrý večer. Ano? Dobrý večer, pánové biskupové. Požehnaný dobrý večer. Tak já jenom k tomu, co říkala Soňa, k tomu svržení té první atomové bomby. Bylo to naprosto zbytečné, protože dnes už se ví, že ani po druhé atomové bombě na Nagasaki si Japonci nekapitulovali a kapitulovali až teprve, když na žádost Spojených států tam do Japonska vtrhla sovětská rudá armáda a začala tam tu jejich milionovou kvantunskou armádu za pochodu ničit. Takže potom teprve kapitulovali. To jsme trošku odbočili. Já vím, ale jenom, že tam je to důležité. Zemřeli tisíce, desetitisíce lidí naprosto zbytečně. Tak pánové, my jsme o 75 let zpátky a ten svět je stejně špatný, jako byl před těmi ne 75, ale 85 lety a ještě dříve, když se k moci dostal Adolf Hitler. A ten svět je velice podobný. Teď jsme svědky násilné islamizace Evropy a vlády evropských zemí jsou přísné na své domorodce, tedy na Evropany, ale nejsou vůbec přísné na ty migranty. Hovoří o tom nedávno vypálený chrám Matky Boží Notre Dame, kde hasiči zjistili 5 různých ohnisek, které spály současně. Teď před nedávnem byl zapálen chrám v Nantes, kde byly zjištěné 3 ohniska. Tam chytli pachatele, na rozdíl od Notre Dame. Byl to muslim, byl prohlášen za psychicky nemocného a pravděpodobně před soudem nestane, protože je prý psychicky nemocný. Pánové, jak vy se stavíte jako křesťané k tomu, že se naprosto bez jakékoliv odezvy ve Vatikánu, ale i v těch místních církvích, nezvedne vlna odporu, když už bylo zapáleno přes 1000 křesťanských chrámů a symbolů po celé západní Evropě a nikde se o tom nepíše, nikdo z církevních hodnostářů se proti tomu nebrání. Jak to, prosím vás, vidíte tohleto vy? Já jsem pobouřen, abych se vám přiznal. Soňo, co ty? No, tak já jsem naprosto znechucená, protože žijeme ve světě lží a pokrytectví. Tak, pánové, prosím. Tak vaše pobúrenie aj znechutenie je úplne na mieste a možno to všetko nazvať i v tých politických i cirkevných kruhoch jedným jediným slovom – zrada. Áno. Podobná tej zrade, ktorej sa dopustil Judáš Iškariotský na Kristovi. O nič viacej, o nič menej. Tá istá zrada, tá istá vražda Krista v srdciach ľudí, tá istá vražda Krista v srdci Európy, tá istá vražda Krista v srdci kresťanskej civilizácie. Je to plánované a dneska už možno otvorene hovoriť o tom, že najvyššie kruhy ako cirkevné na prvom mieste s Bergoliom, tak potom najvyššie kruhy Európskej únie jednotlivých štátov sa dopúšťajú zločinu na kresťanoch, ale aj na ľuďoch dobrej vôle žijúcich v Európe, a to tým, že priamo kolaborujú na zavádzanie politického islámu v Európe. Je nezmyselné, aby pri každom prípade znásilnenia maloletých dievčat alebo neplnoletých žien, dospievajúcich žien, boli moslimovia, migranti vyhlásení za psychických nespôsobilých, to znamená za chorých ľudí. Vieme dobre, že títo ľudia sú zdraví,
Vieme veľmi dobre, že tieto znásilnenia nie sú len kvôli ich sexuálnej nezdržanlivosti, ale sú motivované nábožensky na základe ich náboženských kníh. To isté, čo robil Mohamed, robia aj oni. Akorát, že sa to prikrýva politickou korektnosťou a je to skutočne priamy útok na európsku civilizáciu. No vrátim sa späť k tomu poslednému prípadu v Nantes, kde zapálili katedrálu. Ako ste už povedali, tak sa zistili tie tri ložiska, kde vlastne to začalo horieť. Aj to, že bol zatknutý páchateľ jedno s druhým. No, chcel by som ukázať na jednu vec. Minulý rok tam vo Francúzsku podpálili chrám Notre Dame, ktorý pre Francúzsko má skutočne kľúčový význam pre kresťanov. Kľúčový, kde bola uchovaná vlastne aj časť trňovej koruny Kristovej. Je to ako vzácna relikvia. Je to miesto, v ktorom bol oslavený Kristus. A teraz sa stalo to, že bola vyhorela, lenže zanedbáva sa jedna vec, že len v priebehu týždňa vo Francúzsku bolo poškvrnených 12 kresťanských chrámov na ten čas, keď horiel Notre Dame. V roku 2018 vo Francúzsku boli na dennom poriadku vandalizmus, ničenie kresťanských chrámov, buď zapaľovanie, alebo zneúcťovanie, rôzne formy. A v priemere to boli 2 kresťanské chrámy za deň. Áno. V roku 2018 bolo nahlásených na ministerstve vnútra 1063 protikresťanských útokov vo Francúzsku. Keď som videl mapu Francúzska s tými útokmi, tak prakticky celá bola zamorená červenými značkami. To znamená, na celom území Francúzska boli tieto protikresťanské útoky. Prirodzene najprv na chrámy, no je známy aj tá vražda katolického kňaza priamo počas liturgického slúženia rukami moslimov. A teraz tu vidíme priamy útok na kresťanstvo, na jeho podstatu, na jeho existenciu. Jednoznačne my ako biskupi musíme všetky tieto útoky odsúdiť. Musíme odsúdiť zradu vrcholových politikov Európskej únie. Musíme odsúdiť mlčanie a naopak kolaboráciu Bergolia pri zavádzaní politického islámu v Európe. Pretože toto sú všetko ťažké zločiny proti ľudskosti, ktorých sa dopúšťajú na vrcholoví politici a vrcholoví cirkevníci proti obyvateľom Európskej únie. To znamená, jednoznačné odsúdenie. No my sa musíme pýtať, alebo ísť ešte ďalej. Viete, my veríme v Boha. Veríme v to, že pokiaľ by kresťanské cirkvi boli, a obzvlášť katolická cirkev, bola tou, ktorou má byť, v žiadnom prípade by tu neboli migračné kvóty, v žiadnom prípade by tu nebola organizovaná migrácia, v žiadnom prípade by tu nebola islamizácia Európy. Títo judáši majú svoje podhubie v katolíckej cirkvi a tým podhubím je druhý vatikánsky koncil, obzvlášť Nostra Aetate, ktorý hlása medzináboženskú toleranciu, ale v takom duchu, že v podstate kresťan sa zrieka svojej vlastnej viery a stavia sa na úroveň pohanov, moslimov a tak ďalej. Už v 90. rokoch pioniermi, ktorí v úvodzovkách pioniermi, ktorí bojovali za to, aby muazíni mohli ohlasovať tie svoje veci, ktoré ohlasujú z minaretov, tak tí, ktorí bojovali za tieto veci, boli katolícki biskupy. Infikovaní práve dokumentami druhého vatikánskeho koncilu. To znamená, ak sa pýtame po pôvode toho, ako je možné, že dneska je toľko kresťanských chrámov zneúcťovaných, ako je možné, že dneska je zavádzaný politický islám politikmi, cirkevníkmi, máme hneď odpoveď. A tou odpoveďou sú dokumenty druhého vatikánskeho koncilu. Ako Lumen Gentium, tak aj Dignitatis Humanae, takisto aj Nostra Aetate. Tam je podhubie, ktoré, poviem tak, ideologicky vychovávalo
katolíkov, obzvlášť biskupov, kňazov, kardinálov, a tvorilo, vlastne vychovávalo tú populáciu judášov, ktorí v podstate pomáhali vytváraniu politického islámu v Európe. To je len tak v skrátke. Preto bolo možné a je možné, že horí Notre Dame, že horí katedrála v Nantes. Kvôli týmto prakticky zradám, ktoré už boli pred 55 rokmi. Dneska sa už dáva cítiť ovocie. Vtedy málo kto podozrieval, že tá zrada druhého Vatikánskeho koncilu spôsobí tak horibilné veci, ako dneska sme svedkami. A môže to, keď už niekto to napríklad by nepochopil na otázke útokov proti kresťanským chrámom, proti kresťanstvu a tak ďalej, tak to môže pochopiť na prípadoch znásilnených žien v Nemecku a v iných západných krajinách, kde tie dievčatá 12-ročné, ako minule ma úplne zdesilo, že muž, muslim, ktorý znásilnil 12-ročné dievča, bol prepustený. Ako pre mňa je niečo takéto nemysliteľné. Ak niekto znásilní 12-ročné dievča, ako a nie je psychicky chorý, a on nebol psychicky chorý, tak je zjavné, že to je zločinec najvyššej triedy a musí dostať primeraný trest. Pretože netrestanie zločinov spôsobuje rodenie sa ďalších zločinov. To je staré známe pravidlo. V každej zdravej spoločnosti sa zločiny vždycky trestali. Ale toto podhubie ideologické druhého Vatikánskeho koncilu preniklo celú cirkev, dalo priestor aj pre vytvorenie tzv. Politickej korektnosti v politike a dalo priestor na to, aby slobodomurári vytvorili celé to spektrum politické toho, čo dneska sa deje. No ale zrejme by na to chcel zareagovať asi biskup Metodej. Áno, pane biskupe. Tak nevím, co dodat víc, protože se těžko nachází slova na tu situaci. Co mě potěšilo, bylo to, že kardinál Duka přece jenom se ozval a řekl, že to není možné nechat tak, že třeba se postavit proti. Akorát, že v dané situaci tyto slova už jsou málo. No a já bych, i když náš patriarch vždycky nás pobízí k tomu, abychom se na ty věci dívali takovou z pozitivního hlediska, jak najít východisko, co dělat, abychom lidi jako pozbuzovali, jako nestavili do nějakého fatalismu, že se na nic už dělat. A přesto pro mě je těžké jako tak tam, kde vidět totiž to je celé globálně spojené i s tím, co dělají teďka Bergoglio anebo i dokonce už patriarch Moskvy, patriarch Bartoloměj z Konstantinopole. Oni prakticky se spojili s těmi světovými zednáři, možná povědět židozednáři, těmi elitami, bankéři, kteří vlastně v dané chvíli prosazují už tak otevřeně, o tom všichni víme, likvidaci lidstva na 1 miliardu skrze ty vakcíny a čipy, skrze takzvanou pandemii, že mass media, prostě oni v tom, ty církevníci, ty hlavní, prostě berou důležitou účast a prakticky to startují, podporují. A právě proto i podporují tady tuto islamizaci, která je de facto likvidací křesťan. Oni jako kdyby se proměnili v satanisty, ty biskupy, kardináli a celý ten Vatikán a úplně až s takovou nenávistí, úplně takovou podlostí na očích katolíků a ještě jim říkají, že to tak má být, že všechno v pořádku, že oni jsou svatí a my prostě, že my jsme asi hlupáci, když tvoříme něco jiného a likvidují křesťanství, mají účast na palení těch chrámů, mají účast na pronásledování křesťanů, na ničení víry. To je nepochopitelné, jako těžko se tu aj vyjadřuje. A proto, rozumíte, to je, já třeba v tom vidím takovou tu
tragédií každého z nich, těch biskupů. Oni jsou povinni hájit Krista, oni jsou povinni i život dát. Oni nestačí jenom povědět, to si nemůžeme nechat vědět. Oni mají možnost a moc něco dělat a absolutně nic nedělají a jenom to, a většina z nich to prostě podporuje, dělá. A prostě to je tak, že člověk je postaven do určité situace, takové vyhrocené, do které staví Bůh tady tím, a on se musí rozhodovat. A když dělá postupné zrady, tak třeba na počátku byli třeba takový neutrální, nebo byl, měl i v sobě něco dobrého, byl takový dobrý křesťan, ale byl třeba zbabělý a dělal malé kručky nazad. Prostě zrazoval, mlčel, nechtěl se postavit proti, aby mě nevyhodili, aby mě nepotrestali, aby se na mě Bergoglio nerozhněval, nevyhnal z diecéze, ale nevím, podobně. A potom tak dochází do toho, že oni se přetvářejí normálně jak ve zrůdy, kteří mlčí na tyto věci, kteří nejsou schopni ani, tak rozumíte, kdybych já byl na jejich místě i v té struktuře, jí měl, já bych řekl, já mám kašku na celou tu vaši strukturu a prostě já se stavím proti a kdyby nikdo mě nepodpořil, ani lidé, tak mi jde o to, abych patřil Kristu a byl statečný a ne, aby byl prostě, abych ještě stal se ďáblem a ještě sám sebe prostě zlikvidoval a měl na svědomí likvidaci prostě tolik lidí, křesťanství a všeho. Že to, a to jde o, i o spásu těch lidí. No a my vidíme, že po všech těch jakby i tady skrze tu islamizaci, skrze tu vakcinaci a čipizaci, skrze to všechno, jak oni pomalu chcou dovést lidi do takové situace úplně jakby no likvidace lidství. A přesto my teda jsme přesvědčení, že je nejenže možné, že my to zvítězíme, že oni prohrají, že na tentokrát jim to ještě nevyjde, že lidé se postaví proti, už se staví proti té vakcinaci, tomu, té čipizaci, té pandemii takzvané, ale také je mnoho, kteří jako jasně rozumí, co znamená ten islám, co to všechno se děje, a pro mě já v tom vidím takovou pozitivní věc, že to snad to, co se děje, už probudí i aspoň ty křesťany a katolíky, v kterých zůstala špetka svědomí, že řeknu tak dost. Žádné už Bergoglia poslouchat nebudeme. A pokud nějaký biskup bude s ním v jednotě, tak vůbec, tak on pro nás není biskupem. Ani kněz, ani nikdo jiný. Prostě, že tyto věci už konečně probudí ty lidi. A také je, ale musíme, to je bolestné slyšet pro všechny a i pro nás křesťany, pokud toto Bůh dopouští, znamená, že je to takový jakby trest. Tak, jak přišel Attila, že na Řím, tak, nebo jiné byly ty pohromy, tak vždycky zatím je hřích křesťanů, katolíků především, že ztratili lásku k Ježíši, že odstoupili od pravdy, že zradili. No a automaticky přichází Boží trest, ale ten trest si sami ty lidé dělají. Protože kdyby katolíci byli tím, čím mají být, tak by nedovolili nic to, co teďka nám dělá tu Evropská unie a co nám dělá ten parlament evropský, co nám tu Gates dělá, co nám tu prostě jak říkal biskup Timotej, co ti muslimové tu dělají. Protože dokud byla církev ještě jakž tak znormální, tak žádný muslim to neměl žádnou šanci. A celý svět věděl, že to jsou zločinci. Že Korán to je zločinná kniha. Že neexistuje žádný prostě mírný islám a bojovní islám, že prostě to v nich je. Že v nich je prostě ten duch nečistý a násilí a to zdědili od toho Mohameda a že prostě tak neměli šanci. A teďka? Takže to je podobně, to je s tou homosexualitou, s genderní ideologií, podobné to je i s tím kradením dětí, juvenální justici. Tak to není možné, aby bylo mezi normálními lidmi. Jestliže to už je uzákoněné a státní zákony to jakby realizují,
To znamená, že lidé starí, nemocní, choří vnitřně. Že to dovolují vůbec. Pane biskupe, nebo páni biskupové, já když jsem od vás v roce 2015, myslím, dostal Štrasburské memorandum, to se konalo, myslím, že v roce 2013, a když jsem ho četl v rádiu, tak jsem si v duchu říkal, to není možné. Toto všechno, co se tady čekalo, že se, nebo co se tam popisovalo, se tady přece dít nemůže. To odporuje nejenom lidským, božím, ale i všem fyzikálním zákonům. A teď s hrůzou zjišťuju, že všechno, co se tam psalo, o čem se četlo, včetně letopočtu, kdy co přijde, inkluze tam byla, srovnávání, teda spojování náboženství všech do jednoho, tak to se teď děje. A víte, co mě nejvíc zarazilo, páni biskupové? Já když jsem si v historických materiálech hledal účast katolické církve ve druhé světové válce, tak jsem tam našel poměrně dost i vysokých kardinálů kolaborujících s nacismem a s fašismem Itálii, ale nenašel jsem tam jediný případ, že by kolaboroval pravoslavný kněz. Naopak, ty byli velice proti. Možná proto, že byli většinou v tom na východě. Rusku, na východě. Ale Štrasburské memorandum nepodepsal jenom náměstek Bergoglia, první náměstek, ale podepsal to i první náměstek moskevského patriarcha Kirila, pánové. A to pro mě, a teď jsem se zjišťoval, co se tam v tom Rusku děje, a on ten Kiril jde přesně v tou cestou, co jde Bergoglio. Vy tam máte, rozdělila se třeba pravoslavná církev, na Ukrajině vznikla úplně nová ukrajinská církev pravoslavná, která šla na ruku Porošenkovi. Mohli by se tohleto okomentovat, pánové, prosím? Všechno se také setkali, si vzpomeň. Ano. Bergoglio s Kirilem. Ano, setkali tehdy, se. Myslím, 12. února, teď fakt nejsem se úplně přesná. Ano, setkali se. Ale setkali se a zřejmě se domlouvali na dalším postupu. Bohužel já zatím ale vidím právě... Ale já mám dojem, že v Rusku se ani, a pánové biskupové mi to asi že potvrdí, v Rusku jsou nějaký ti pravoslavní, řekl bych, vysocí duchovní, kteří se proti tomu bouří. Ale vy to víte líp, pánové, tak bych vás poprosil o otci Sergejovi něco popovídat. Tak možno by som skôr začněm tým, čo ste vy začali, spolupráci lže patriarchu Kirila s lže pápežom Bergoglium. Áno. A potom by som poprosil biskupa Metodia, keby mohol o otcovi Sergejovi. Vlastne predtým, ako začala táto koronapsychóza, ako začali zatvárať chrámy, tak bolo zaujímavé, že prišiel do Ríma tento práve, kto podpísal Štrasburské memorandum, Hilarion, áno. Tak presne tento bol v Ríme pred tou koronapsychózou. A dohodli sa v podstate na spoločnom postupe a stalo sa presne to isté ako v Taliansku, tak v Rusku, ako v katolíckej cirkvi, tak v pravoslavnej cirkvi, že skôr ako boli vydané akékoľvek obmedzujúce nariadenia štátneho charakteru, katolícka cirkev a jej pravoslavná cirkev začala zatvárať chrámy. Nebol dôvod na to, aby neboli slávené sviatky Veľkej noci, no i katolická církev, i pravoslavná církev moskovského patriarchátu robili všetko preto, aby kresťania ako katolícky, tak pravoslávni neslávili Veľkú noc. To znamená, boli zatvárané chrámy. Okrem toho, obidvaja, či Bergoglio, či Kiril, prijali tie isté bohorúhavé pravidlá pre udeľovanie svätého príjmania. V katolíckej cirkvi to bolo došlo až do takých extrémov, že v Taliansku kňazi boli nútení k tomu, aby používali gumené rukavice, náhubky a tak dávali sväté príjmanie dokonca na ruku. Ako vyzeralo to desivo. Z Krista prítomného v Eucharistii urobili recidivistu, ktorý roznáša COVID-19. Hmm. Ako viac uraziť Krista ako takýmto gestom je nemožné, nereálne. Ako v podstate
z Krista urobili toho, ktorý je nakazený COVID-19 a toho, ktorý údajne roznáša smrteľnú chorobu, ktorá ona smrteľnou nie je. A teraz presne to isté urobil Kiril, on to urobil ešte drastickejším spôsobom, v tom zmysle, že ako viete, zrejme ako vo východných cirkvách, v pravoslávnej, ako aj východných katolických cirkvách sa prijíma podobným spôsobom prostredníctvom lyžičky. A po prijímaní, keď je táto lyžička od krvi pánovej, tak túto lyžičku najprv namáčali do spiritusu a potom do vody, aby takzvane bola dezinfikovaná pre prípad nakazenia COVID-19. V celej histórii, a to už uplynulo prakticky takmer 2000 rokov odvtedy, ako je sväté príjmaním, svätým príjmaním, nie je známy ani jeden prípad, že by sa skrze sväté príjmanie niekto počas epidémií, morových epidémií nakazil. Ani jeden prípad. Dnes, keď bola vyvolaná táto panika, psychóza a podvody globálneho charakteru, títo dvaja zradcovia, Judáši v ľudskom tele, Bergoglio a Kiril, prijali tieto nariadenia. Ale cieľ ich bolo totálne, by som povedal, zasadiť smrteľnú ranu kresťanom, katolíkom a kresťanom, pravoslavným kresťanom. Aby stratili živú vieru. Aby stratili osobný vzťah s Bohom. Aby prestali byť verní Kristovi. Aby sa podriadili duchu strachu, duchu obmedzení. A Hilarion sa dohovoril priamo v Ríme spolu s Bergogliom na výmene seminaristov. V podstate to znamená, že pravoslavní seminaristi budú ovplyvňovaní tým, čo učí druhý vatikánsky koncil, to znamená totálny odpad od Boha, nejaký demonický ekumenizmus a jednoducho nejaký demonický medzináboženský dialog, ktorý nepriviedol ani k pokoju, ani k mieru, pretože za 20. storočie vlastne bolo kresťanov pozabíjaných o mnoho viacej ako v priebehu celej histórie. Napriek tomu, že sa hlásal medzináboženský dialog nastolený druhým vatikánskym koncilom. Vidíme, že tieto veci, ktoré hlásal druhý vatikánsky koncil, sú skutočne vražebného charakteru a likvidujú kresťanstvo v jeho podstate. A tu vidíme, ako jeden zradca i druhý zradca v podstate len vykonávajú príkazy globálnych elít, ktorí chcú nastoliť nový svetový poriadok a jedno svetové náboženstvo. O čom svedčí aj deklarácia z Abu Dhabi, ktorú podpísal práve Bergoglio, kde povedal, že bolo úmyslom Božím, aby boli všetky náboženstva, ktoré existujú na svete, ktoré jedno druhému tie náboženstva si tak protirečia, že pokiaľ by existoval Boh, ktorý by chcel všetky tieto náboženstva, musel by byť patologický schizofrenik, dementný, senilný a ešte neviem aký. Pokiaľ niekto verí v existenciu takého Boha, je mi ho úprimne ľúto. Lenže taký Boh neexistuje. Ním je jedine Satan. Lenže my veríme v jediného pravého Boha a vlastne toto, čo sa odohráva na našich očiach, už má aj konkrétny dopad na život ľudí, ktorí ani nie sú veriaci. Ktorí sú napríklad ľuďmi dobrej vôle. A oni sami vidia, čo sa deje. V spoločnosti tie radikálne zmeny, tie horibilné veci, ktoré musia prežívať ľudia, ktorí žijú v Nemecku, vo Francúzsku, v Anglicku, no postupne sa to už blíži aj sem, do Čiech, na Moravu, na Slovensko, aj do okolitých krajín. A skutočne teraz je čas duchovnej mobilizácie, ale aj tej reálnej. Aby ľudia si uvedomili, čo sa deje, a je potrebné, aby dnes sa ľudia postavili tomu na odpor. Drvivej väčšine veci sa dá zabrániť. Alebo dá sa úplne vychýliť mnohé z tých vecí, ktoré plánujú a chcú realizovať, do ktorých nás chcú zatiahnuť. No a teraz by som poprosil biskupa... Pane biskupe Metoděj, chvilku vydržte, já bych tam měl jenom dvě poznámky k tomu, co říkal pan biskup Metoděj. Takové doplňující. Za prvé, v době, a já nejsem člověk, který vychodil do kostela, ale pobouřilo mě to, protože jsem vychován v křesťanském prostředí, v křesťanské civilizaci. Snažím se žít tak, jak kdysi
určovalo desatero, to znamená slušně a čestně, a pobouřilo mě, že v době, kdy křesťané při svém největším svátku, tedy Velikonocích, nesměli do uzavřených chrámů, tak v těch samých městech po celé Evropě byly otevřeny minarety. To bylo asi zhruba 14 dní, poté začal Ramadán. Ramadán, mešity, modlitebny, kde se scházelo stovky a tisíce muslimů bez roušek, bez jakýchkoliv hygienických opatření, a nikdo si nedovolil. Ani z politiků, ani z církevních představitelů, ani z policejních a ozbrojených složek, nikdo si zkrátka nedovolil, tak se jich bojí těch muslimů, jim to zakázat. A druhá poznámka, jak jste, pane biskupe Timotým, hovořil o těch mrtvých. Za rok 2019 jenom v Africe muslimská teroristická organizace Boko Haram zabila, a ta pronásleduje pouze křesťany v Africe, na 1,5 milionu lidí, povětšinou křesťanů. Dokonce jsem četl, že dělají nájezdy na křesťanské vesnice, a když je vedle muslimská, islámská, tak ty se nevšimnou. A tu křesťanskou vesnici, já jsem viděl záběry, jak všechny, bylo jich tam přes 500 křesťanů, mužů, žen, starců, dětí, kojenců, všechny naházeli na jednu hromadu, donutili, zaživa polili je benzínem a zaživa je upálili. Já jsem ty fotografie viděl. A světová organizace, světové mínění, ani slovo. Nebýt internetu a nebýt lidí, kteří to tam viděli a dali to na ten internet, tak o tom svět neví. Takhle ten svět to ví, páni biskupové, a mlčí, pokrytecky mlčí. A mě to pobuřuje. Problém je ten, že média uchvátili globalisté. Ano. Takže lidé mají skutečně omezený přísun informací a proto také tak strašně vadí alternativní média, která říkají pravdu. Tak teď bych poprosil pana biskupa Metodě. Já jsem to musel říct, protože to bylo k tomu. Ty jsi mě vzal to přímo z úst. Vidíte, co jsem já. Pane biskupe Metodě, prosím. Tak ano, my opravdu jsme vešli do doby apokalypsy, o které píše svatý apoštol Jan ve své knize Zjevení. Ale ona nám dává i prostor k boji. A záleží právě na každém národě, to znamená i na každém jedinci. Pokud se jedinci i národ postaví proti tady této celé mašinerii satanismu, tak v tom národě ta apokalypsa se nezrealizuje do takové míry, do jaké oni chtějí. To znamená, že náš národ, pokud se vzepře, tak může být uchráněn čipu, čipizace, vakcín. Nemusí být tu taková totalita a likvidace. Co se týká těch mrtvých křesťanů, víte, to tak vypadá, jako kdyby Bůh mlčel a se jich nezastal. Naopak, protože každý obrácený křesťan, který miluje Ježíše, tak touží být s ním. A není větší vyznamenání pro člověka, jak zemřít pro Krista. Bůh dává tu milost, že to dokonce ani nebolí. Že prostě dává, a člověk jde vždy domů, už jde domů, do tatínka, kterým je Bůh, a do maminky, paní Marie, tak po dětsky možná povím. A on má moc uchránit každého svého věřícího, každé své dítě Boží od toho, aby trpěl tady tyto, no, tyto zločinnosti, a také i dělá často. A nebo má moc dát člověku milost a sílu, aby to přijal a oslavil svou mučenickou smrti Krista. Dokázal celému světu, že Ježíš je Bůh a že on ho miluje, proto je ochoten i za Krista zemřít. A že je věčný život na nebesích, věčný. A tu tento život jenom zkouška. Proto vlastně Bůh teďka křesťany, ty svoje, možno povědět, miláčky, který mu opravdu patří,
teď nemyslím tu zradnickou hierarchii, ti patří ďáblu. Ale ty opravdu, kteří mu patří, tak oni jsou takovým svědectvím a svědomím světu. No, podobným Kristu, který se obětoval za nás, abychom my měli život věčný, aby nám byl odpuštěný hřích. Co se týká toho otce Sergeje, to je zvláštní taková postava a mě to úplně uchvacuje. On totiž v mládí byl policajt a dopustil se zločinu. Byl nevěřící tehdy. Dopustil se zločinu a byl odsouzen na mnoho let. A tam se obrátil. Hluboce se obrátil. Tak jak třeba Marie Magdalena, anebo jak apoštol Pavel se obrátil. Předtím Pavel apoštol pronásledoval křesťany, dokonce byl měl účast na jejich zabíjení. Potom se obrátil a stal se největším apostolem. A něco podobného se stalo s tím Sergejem. On se v tom vězení obrátil, když z něho vyšel, postavil chrámy, stal se mnichem, potom dostal tu velkou schýmu, to je takový jako přísnější ještě stupeň mnichství. Stal se knězem a teďka, když vlastně to, co o čem mluvíme v té západní, jako západním světě, v západní církvi, o té zradě, tak když se stala i v té východní, vlastně tam už zjevna, tu na západní církvi prakticky jediný náš otec patriarch Eliáš vystoupil a postavil se proti. A stal se takým prorockým hlasem, jako opravdu ten biblický Eliáš, prorockým hlasem pro celý západní svět. A od něho už potom vzal i ten arcibiskup Vigano a jiní prostě tu inspiraci a to světlo. Jinak by to nebylo. A tam v té východní církvi ten obyčejný ubohý mnich, který dříve byl zločinec, ale teď se obrátil a stal tím, kdo miluje Krista. To je takové pozbuzení pro všechny nás, pro všechny lidi, kteří třeba, víte, komu se málo odpouští, málo miluje, komu bylo mnoho odpuštěno. On potom cení to odpuštění a miluje. Ví, kolik Kristus za ně musel trpět. No a tak on se nebál, ten mnich Sergej, on měl prostě veliký klášter, kde je asi 500 lidí, sester, mníšek, kteří prostě se obrátili skrze něho. To byly děvčata, mladé děvčata, kteří prostě, když se setkali s jeho kázáním po Kristu, tak se obrátili a stali se řeholnicemi. Je tam plno lidí, je tam plno sirotků, které on má takový dar, že umí prostě získat i peníze na to, on ale sám žije úplně uboze, nebere si ani korunu z toho. A on, že tam je plno dětí, třeba sirotků, o které on se stará, vychovává je, má tam školu, gymnázium, střední školu tam má. Je to taková úžasné území, kde žijí opravdové křesťanství a kde je normální lidství, kde normálně svět funguje a člověk tak, jak Bůh ho stvořil, jak to má být. A všichni jsou tam šťastní. A teďka a z celého Ruska tam se sjížděli lidé, kteří potřebovali uzdravení, vysvobození, kteří byli nemocní, plno zázraku se tam stalo, z démonů byli vysvobozeni, život změnili, dokonce vysocí i důstojníci z armády, z policie, sportovci, a je tam jeden olympijský vítěz, prostě se tam obrátil a stal se takovým horlivým křesťanem. No a v té chvíli, když s tím koronavirem prostě ta církevní vláda i světská začala prostě dělat už tu totalitní prostě tu jakby systém, kde chtěli vehnat především armádu, policii, silové struktury, potom i lékaře, učitele, i lidi do toho koncentračního tábora těch čípů, tak on vystoupil proti církevním hierarchům, podobně jak náš otec patriarcha tu na západě, a ukázal přímo, odhalil toho Gundájeva, toho lže patriarcha Kirila, že je to zrádce, i ty kolem něho, že oni se dopouští strašné křivdy proti křesťanství, že a dokonce ukázal na to, což je pro nás všechny trošku takým bolestným, že i prezident Putin to nemá všechno v rukách. Vybídil i on
prostě toho prezidenta k pokání, že musí být statečný. A on, protože prakticky ukázal na to, že celá ti, kteří vládnou v Rusku, že to je chabat, že to jsou ti židovští zednáři, že ta carský kahanát a chabat, kteří vlastně oni řídí politiku i ty ministry, i tu vládu, ten parlament, který vlastně teďka přijímá sebevražedné zákony. Ale on ukazuje hlavně na tu církevní zradu, protože tam je klíž. No a takže se postavil proti a hlasitě to takovým prostým dětským způsobem pověděl na rovinu. On jako bývalý a důstojník vlastně tak má mnoho kontaktů s těmi důstojníky tajných služeb, s tím, kteří tam chodí dělat pokání k němu. Tak prostě ukázal na to, že chtějí prostě, prvně se oni chtějí ty světové elity v Rusku čipovat armádu, aby se stali prostě robotami, kteří potom půjdou a budou dělat, likvidovat vlastní národ, kohokoliv, aby ztratili lidskou tvář prostě, že to je, no a tak tam on postal takové celé hnutí. Ve všech městech mu vyslali podporu, ve všech městech i lidé, i nevěřící, v něm vidí takový jakby hrdinský ideál, že aspoň jeden člověk v Rusku se mohl postavit a ukázat, co se děje ve světě, kdo ta jejich vláda je a jak prostě chcou ti světoví satanisté i Rusko udělat takovým nástrojem likvidace lidí. No a samozřejmě církevní hierarchie udělala soud, vyloučila ho z církve, exkomunikovala. Dokonce světská vláda mu dala pokutu 90 tisíc prostě rublů za to, že si dovolil povědět, že to je vymyšlená pandemie, že to je všechno lež kolem toho. Takže to je takové, o tom všem, těžko, to je dlouho by se mluvilo, ale o tom všem můžete se dočíst na našich webových stránkách. Tam jsou velmi pěkné videa o tady těmto Sergejovi, o té situaci v Rusku. A také tam teďka nejposlednější takové video našeho otce patriarchy, list prostě americkým lidem věřícím, co se tam teďka děje, také je to velmi jakoby takové uchvacující a všem to doporučuji, aby se podívali, aby viděli, kde je kořen vlastně toho, té zrady a kde má sílu ten satanismus ve světě a v církvi a co třeba dělat. Že to je, takže vás k tomu tak nějak pozbuzují, kdo neví, tak naše webové stránky jsou vkpatriarchat.org.cz vkpatriarchat, ale hat. Tak tam si můžete přečíst ty články nebo podívat na videa a toto všechno tam se dovíte daleko podrobněji a také o tom otci Sergejovi, který je takovým hrdinným prostě člověkem, který se nebojí o svůj život a který prostě dělá pokání tím za svůj život, že prostě má, i když všechno může ztratit, tak se o to nebojí a jde mu o pravdu. Takže on je pro nás takovým pozbuzeným, že nejsme sami. Pánové biskupové, já jsem se vás chtěla zeptat. Rusko má novou ústavu, kterou v plebiscitu si de facto odhlasovali. Byla to podpora Putinovi. Ta účast byla skutečně vysoká, tam bylo asi 78%. A já jsem se chtěla zeptat na to, jak se na to díváte, protože Rusko má v ústavě Boha zakotveného. Tak právě v tom jednom videu to náš otec patriarcha vysvětluje. Tam bohužel bylo plno takových protichudných jakby zákonů, věcí dobrých i nedobrých a hlasovali svou jedním hlasováním. Ano. To je nespravedlivé. Že je třeba toto chci a toto nechci. Byly tam opravdu dobré věci a byly tam i nedobré věci. A celkově to potom vyznělo tak, že vlastně odhlasovali sobě čipizaci. Mm-hmm. No ono to tak je v těch plebiscitech, že se hlasuje buď to ano nebo ne. Možno pokud by se mohl k tomu zareagovat. No. V podstatě jedna z těch věcí, která byla schválená vlastně tím referendum,
že je vlastne tam daný priestor pre vytvorenie legislatívnej bázy pre vytvorenie jednotného digitálneho registra a digitalizácie vlastne celého Ruska, čo je priamo spojené nielen s totálnou informačnou kontrolou každého občana, ale už aj s čipizáciou a s tými vecami spojenými. Že pokiaľ sa v ústave už nachádza, alebo v zákonodárstve, nie v ústave, v zákonodárstve Ruska nachádzajú už také zmienky, že človek môže byť vlastne, na človeka môže byť nanášaný čiarkový kód, ktorý vieme, že obsahuje 3 šesky, hovorí to už samo za seba. A práve tu došlo k takému konkrétnemu podvodu. Že na jednej strane sú tam veci, s ktorými kresťan musí plnou mierou súhlasiť. A to znamená ochrana rodiny, ochrana morálnosti, ochrana vlastne základných takých vecí ako celistvosti územia, a potom prirodzenie, ochrana detí a tak ďalej. Že to boli princípy alebo prvky, s ktorými každý človek dobrej vôle musí súhlasiť. Ale na pozadí tohto všetkého vlastne sa tam presunuli aj tieto veci, ktoré v podstate znamenajú vháňanie človeka do elektronického otroctva. Tak pánové, ja vám jenom připomenu jednu vec. Asi před 2 lety měla francouzská bojovnice proti islamizaci, bojovnice za spravedlnost Marine Le Pen, vlastenka, měla projev, ve kterém prohlásila, že jedinou nadějí v současné době, před 2 lety to bylo, to znamená, že to tam ještě nebylo v té západní Evropě tak těmi muslimáky tak zničené, dneska už tam vládnou v podstatě, co si budeme povídat, tak jako jedinou naději viděla Rusko. A vy jste nám teďka tady nastínili, že to, ta jediná evropská naděje Ruska, teda evropská naděje Rusko, že v podstatě jede ve stejném stylu. Já no, si s váma nemohu a nesouhlasím. Protože v každé té já bych rád domluvil, pánové. Já vám neskáču do řeči. Já nesouhlasím s tím, že Rusko spěje k tomu, čemu dospěla Evropa. Rusové, na rozdíl od Evropanů, milují svou vlast. Milují svého prezidenta. Oni jsou všichni, a byla anketa mezi mladými lidmi okolo 20 let, zdali by šli do boje a zdali by byli ochotní za vlast položit život. 85% mladých lidí v té anketě, nevím, kolik jich tam tady, řeklo, že bez váhání. My jsme se domnívali, ano, nic tam není nikde, není nic černého ani bílého, jsou tam všechny dobré i špatné věci. Ale jediná naděje pro křesťanskou Evropu je v současné době jedině pravoslavné Rusko. Protože všechny ostatní státy v Evropě, co se týče církevních a politických představitelů, zklamaly. Kašlou na lidi. Jako vždycky. Jako vždycky. Jenom vám řeknu jeden ekonomický ukazatel. Od roku 2015 za 5 let stoupl důchod za Vladimíra Putina 13x. Srovnejme s našimi. 13x. To znamená, že se jim tam 13x zvýšil. Ne po 13 počet, ale 13x. To znamená, že oni tam mají člověka, který myslí na lidi. Zvedli se mzdy. Má to těžký. Stejně jako to v Americe má těžký Donald Trump s těma satanistickýma představitelema, Clintonové, Soros, Biden a podobný. To jsou satanisti. Má to tam ten Vladimír Putin velmi těžké. Ale já jsem přesvědčen o tom, že si ze vším poradí. A já nevěřím a odmítám, že by Vladimír Putin měl stejné spády jako všichni ostatní globalisté. To je můj názor. My si tež nemyslíme, že on je takový. My jsme právě chtěli ukázat na to, že on to má těžké, tak jak ten Trump, a že ti lidé kolem něho, co ti oligarchové, kteří tam tu mají reálnou vládu skrze peníze, tak oni jsou zrádci.
A právě je pravda, že Rusko je velkou nadějí, však to i pana Maria řekla, že když se Rusko obrátí, tak nebude katastrofa a skrze něho potom se obrátí i ostatní. A opravdu tam ty lidé jsou velcí vlastenci a milují svůj národ. A pravda je, toto chce ten Sergej jako ukázat tady těmto patriotům, kterým je většina Rusů, ukázat na to, že do té vlády se dostali také i lidé, kteří jsou vlastně zrádci národa. A vyblíží vlastně k tomu, aby oni odstoupili a aby vládu vzali lidé, kteří jsou přesně takový, jak vy říkáte, kteří by byli schopni nejen pomoct Rusku, ale i celému světu. A my jsme přesvědčeni, že to se Rusku podaří, že tam taková ta vnitřní obroda nastane, protože tam je možnost té obrody. U jiných těch evropských zemí už těžko. A tam je veliká šance, tak možná tak povědět, tam to je až tak proniknuté tím, že už jenom kousek k tomu, aby ty lidé prostě udělali pro takovou vnitřní mobilizaci a potom bude všechno v pořádku. A proto také budu si používat to otce Sergeje k tomu, aby ukázal na tyto věci. A je tam i mnoho takových vysokopostavených lidí, kteří smýšlí stejně jak ten otec Sergej a také na to ukazují. Takže to je všechno tak, jak vy to říkáte. Ono je Rusko skutečně obrovské a je tam spousta gubernií, v jejich čele stojí mnohdy oligarchové. Takže vzpomeňme, že Putin převzal Rusko v dezolátním stavu s rukou Jelcina, opilce, který udělal v Rusku šílené škody, dokonce to bylo vyčísleno, že ty škody byly větší, než byly škody za druhé světové války, což teda svědčí o všem. To potom samozřejmě spadlo do rukou bank západních a rukou oligarchů, takže Putin, myslím, že měl tak velmi těžkou pozici, že se s ní popral velice dobře. A nebýt Putina, tak nevěřím, že by byl mír. Protože jemu svět vděčí za to, že ještě nevypukla velká válka. Já k tomu můžem dodat, že naším cílem nebylo někomu vzít ani nádej, ale skôr poukázat, aký těžký boj prechádza nielen v Evropě, na evropském kontinente, ale i v samotnom Rusku. Že to je skutočne boj s mocnosťami temnoty, doslova so satanizmom, ktorý sa vteľuje do konkrétnych politických kruhov, ktoré tvoria častokrát deep state, ako to je v Spojených štátoch amerických. Že niečo také, že katolická cirkev má svoj deep state, pravoslavná cirkev moskovského patriarchátu má svoj deep state, že aj tá politická garnitúra v Rusku tiež má niečo také. A chceli sme skôr poukázať na to, aby sme s tým neľahko vážili a ukázať na to, že ten boj tam je a je veľmi zúrivý. Skutočne tam presne to, čo hovoríte, že tam sú nesmierne počty tých zdravých patriotov, ktorí milujú Rusko a sú ochotní za neho bojovať. A na druhej strane vlastne je tam ten duchovný boj a on tam je nevyhnutný, pretože sami vy so mňou určite súhlasíte, že to, čo Kiril chce, moskovský patriarcha, na základe toho štrasburského memoranda, no nutne musí vplývať aj na politický a verejný život. Takisto ako to vplýva na Európu, to, čo sa stalo s druhým vatikánskym koncilom, vplýva to na politický a verejný život. Takže niečo podobné vlastne takíto zradcovia chcú vteľovať aj v Rusku. A my len ukazujeme na to, že sa to skutočne deje a vlastne ten otec Sergej vlastne odhalil to zákulisie, ktoré pre bežnú verejnosť nie je také známe. On poukázal, kto s kým, poukázal na konkrétne mená, poukázal na konkrétne súvislosti a ukázal, že vlastne k tomuto boju tu dochádza. A že jediným východiskom, on tak veľmi krásne ukázal, jediným východiskom je konať pokánie. Jediným východiskom je vrátiť sa k Bohu. Jediným východiskom je brať Boží zákon vážne. Tie základné morálne duchovné princípy, na ktorých kresťanstvo je vybudované,
že musia byť základom spoločnosti, inak je Rusko stratené. Práve toto hovoril otec Sergej. A on poukazoval na to, ako existujú politické kruhy, cirkevné kruhy, ktoré práve toto chcú zlikvidovať. Že to bol cieľ vlastne. Je to taká náročná téma, je to určite šok aj pre poslucháčov, aj pre vás, že vôbec takto o tom hovoríme, ale toto sa tam skutočne deje. Že tam je ten neuveriteľný boj a že od toho, čo sa bude diať v Rusku, ale zároveň v Amerike, závisí, kam to všetko bude smerovať aj tu v Európe. Preto akože naša výzva ku kresťanom je, aby sa bez prestania modlili i za Rusko, i za Ameriku. Pretože je tu skutočne boj s globálnym satanizmom. S globálnym satanizmom, ktorý sa nebojí prinášať každoročne tisíce a tisíce detí ako živé obete diablovi. To už nie je žiadne tajomstvo, to už je verejné tajomstvo, že svetové politické elity to robia. A my sme skutočne pred faktom, holým faktom, že sa stretávame v boji so satanizáciou spoločnosti, proti ktorej vystúpil napríklad tento otec Sergej. A že ani Rusko voči tomu nie je imúnne. Áno, sú tam skutočne veľké množstva patriotov, zdravých kresťanov pravoslavných, ale je tam aj zradca Kiril, ktorý drží veľmi tvrdo pod svojou kontrolou vlastne celú tú hierarchiu pravoslavnej cirkvi. A je tam mnoho zradcov, ktorými sa okružil. Však veď ho nie nadarmo vlastní pravoslavní veriaci nazývajú Kirila patriarchom sodomským a gomorským. Pretože presne tak, ako v katolíckej cirkvi, aj on prikrýval jednoducho práve tieto sodomské zvrhlosti v štruktúrach pravoslavnej cirkvi Moskovského patriarchátu. A vlastne na toto poukázal ten Sergej a poukázal na to, že Rusko zvnútra musí byť očistené, aby malo silu stáť proti tomu globálnemu satanizmu, ktoré útočí na všetky štáty, vrátanie Ruska. No a skôr to, čo aj hovoríme, je takou veľkou výzvou pre nás, ale zároveň aj povzbudením k duchovnému boju. Aby my sami sme jednoducho nelenili, že totižto pokiaľ my sa nezapojíme sami do toho duchovného boja, nesmieme sa diviť po tom, že dochádza k prehrám. Ale naopak, musíme stať v prvej línii toho duchovného boja, ako stojí veľké množstvo patriotov v Rusku, veľké množstvo pravoslavných kresťanov v Rusku, ale aj veľké množstvo politikov, zdravo zmyšľajúcich ľudí, pedagogov, rôznych ľudí ako dobrej vôle, ktorí sú v Rusku. Len cieľom bolo poukázať, že skutočne k tomuto ťažkému boju, že dochádza aj tá. Ja s vámi souhlasím a určitě si myslím, že po přestávce, kterou uděláme teď, bychom se mohli i pobavit o tom, jak tady u nás v zemi, která je nejateističtější, se říká v Evropě, jak my bychom měli bojovat a jak bychom se měli duchovně posílit, abychom to zvládli. Protože vždy, když národ bojoval, tak tam byl nejenom národ, ale byl tam taky Bůh. A lidé v současné době toho Boha ztratili, nevěří. Oni zatím vidí katolickou církev, která se zpronevěřila a mají v sobě, oni tápou, nevědí, jak se k tomu mají postavit. Takže když tak se můžeme potom, jestli vás to teda bude zajímat, a pobavit. A pak tady máme ještě další témata připravená. Vážení posluchači, za 4 hodinky se uslyšíme. Pánové biskupové, souhlasíte s tím? Ano, určitě ano. Takže těšíme se a za 4 hodinky se uslyšíme. Už se slyším. Vážení posluchači, jsme v druhé části pořadu, ve kterém vystupují naši milí hosté, biskupové byzantského katolického patriarchátu, biskup Timotej a biskup Metoděj. Pánové, my jsme, slyšíme se? Ano, počujeme se velmi dobře. Tak ještě jednou dobrý večer. Požehnaný dobrý večer. My jsme končili takovým tématem, které jsem nastolila, a sice, že ateistický národ má velké problémy, když to řeknu, s morálkou. V socialismus, v kterým jsme procházeli 40 let, de facto kopíroval křesťanské zákony, křesťanské desatero. Právo. Právo kopírovalo.
zákony kopírovali. A zákony samozřejmě římské právo. Takže měli jsme tady nastavené parametry. Po 89. roce uvolnění došlo vlastně k takové situaci prazvláštní, kdy tady vlastně je chaos. Tady vznikl chaos. Lidé se velmi těžce orientují, nehledě na to, že tady de facto přestává právo platit, platí tady nespravedlnost. A takže lidé jsou v takové situaci, kdy vlastně nevědí, komu mají věřit, jestli vůbec ještě něčemu mohou věřit. Je to velice deprimující. A právě ten Bůh, kterému kdyby věřili, tak mají, najdou v něm jistotu. Já, to téma je velice složité a můžeme ho někdy rozebrat ještě více. My už tady máme nějaké dotazy, Vladimíre, je to tak. Takže myslím, že asi bychom měli nejdřív se na ně podívat a položit je, nebo jestli ještě chceš něco k tomu. Já bych, aby páni biskupové se k tomu vyjádřili. Dobře. Protože v tom minulém režimu, i když byl totalitní, byl protilidový, tak přece jenom ti lidé tak nějak vývojem, křesťanským vývojem tisíciletým, tak v sobě měli dost morálky na to, aby to desatero dodržovali a ty zákony v podstatě to kopírovali. To znamená nepokradeš, nezabiješ a tak dále. Ty jdeš to dneska. Tady máme migranta, který přepadne, znásilní, zmlátí holku, dostal 2 roky a bezdomovec v době koronaviru, když měl hlad, ukradl 5 baget a dostal 1,5 roku natvrdo. A to ten migrant, ještě ten jeho obhájce, že je nepříčetný a že nemá být zavřený vůbec. Další bezdomovec dostal 2 roky za to, že ukradl asi za 3,5 tisíce čokolády. No to znamená, že ty to právo vůbec to desatero nekopíruje. A o tom to je. Tak jsem to myslel. Právo už je jenom pro někoho. Pánové, jestli se k tomu chcete vyjádřit. Pokud můžem. Vlastně všechno, co se tu děje v tom právnom životě, souvisí vlastně s Evropskou uniou, s takzvanou evropskou integráciou a nadradenosťou vlastně evropských predpisov, noriem, právnych predpisov, kaďakých zmluv a neviem čoho všetkého možného nad právom, nad ústavou Českej republiky. A z toho musíme vychádzať. V preambule Európskej únie alebo Lisabonskej zmluvy je prakticky odmietnuté kresťanstvo ako také. Preto sa, že hovorí sa tu o európskej civilizácii, ale kresťanstvo ako také je stade vylúčené. To znamená, Európska únia je postavená na princípe vzbury proti kresťanstvu a proti Bohu. Následkom je prirodzene to, že do právneho systému sú vtelované právne normy, ktoré sú protikresťanského charakteru. Zavádza sa tu ideológia, genderová ideológia, zavádza sa tu, chcú schváliť napríklad Istanbulskú úmluvu, zavádza sa tu juvenálna justícia. Sú to všetko predpisy alebo isté normy, ktoré sú vybudované na protiľudskom charaktere. To je vlastne tá satanokracia, o ktorej sme, ktorú som z časti spomenul v minulej časti ako pred prestávkou, že toto sa tu deje v globálnom celosvetovom merítku a že to útočí skutočne zo všetkých strán. Žiaľ, Česká republika je súčasťou Európskej únie a prakticky toto protikresťanské zákonodárstvo, ktoré vteľuje Európska únia, vplýva na český národ ako taký. A tu sa cieľene už 10 ročiami prostredníctvom médií, prostredníctvom budovania novej pakultúry, nie kultúry, novej prezentácie informácií mainstreamom skrze novú politiku vteľujú skutočne antikresťanské princípy. Preto spoločnosť nadobúda neľudskú tvár. To znamená, deformujú sa hlboko medziľudské vzťahy, degradujú sa základné ako prirodzené ako ľudské city,
které mezi lidmi vždy byly. A my jsme svědkami toho, ako skrze počnúť už od malých dětí a dětských kreslených filmů, cez filmy pre dospelých, cez čokoľvek, čo si v spoločnosti, na čo sa pozriete, menia myslenie ľudí a vovádzajú ich do úplne nového myslenia, ktoré je ale neľudské. Častokrát ste mi zadávali otázku, ako je možné, že naša spoločnosť stráca tento ľudský, ako ľudskú tvár, ľudský charakter, ľudský cit, prirodzený. A to je práve skrze ideológiu, ktorú vteľuje Európska únia a tvrdo za ňou stojí. Poviem len banálny príklad. V Poľsku sa vyslovili za to, že odmietnú Istanbulskú zmluvu. Hneď Európska únia sa ozvala, že teda, ale my chceme o tom rokovať, predsa si to len rozmyslíte jedno s druhým. Potom prišiel moment, keď konkrétne poľské mestá odmietli ideologickú propagáciu LGBT a gender ideológie. Následok bol taký, že hneď z Európskej únie prišlo pohrozenie, nedáme týmto mestám, ktoré to vyhlásili, nedáme ekonomické dotácie. A tu už vidíme ideologickú mašinériu totalitárneho charakteru, ktorá v podstate zabíja to základné, ktoré je v človeku. To je ten dôvod toho, čo ste sa pýtali. A treba sa pozrieť ale na druhú stránku. Čo je potrebné robiť? A to je podstatné. A tu už poprosím, pokiaľ by mi pomohol vlastne biskup Metodej, že ja by som len základnú vec povedal. Nech je to výzva. Moja osoba. K poznaniu Boha som prišiel nie na základe toho, že som patril do cirkvi. Nie na základe toho, že niekto ma presvedčil. Ale preto, že sa ma skutočne dotkol živý Boh. A ja som ho odvtedy začal úprimne hľadať. A ja som sa presvedčil o tom, že on je živý. Prirodzene následne, skrze to, že som sa presvedčil o tom, že Boh je živý, bolo formovaná celá moja budúcnosť. Aj to, že som prijal potom kňazské svetenie, stal som sa reholníkom, potom neskôr som prijal biskupské svetenie. Ale to všetko má počiatok v jednom. V mojom osobnom hľadaní živého Boha. A dnes Boh sám vyzýva celý český národ. Nezávisle na tom, aké pohoršenie tu dala katolická cirkev, iné cirkevné denominácie, ktokoľvek iný na tomto svete, alebo politická garnitúra, súčasná, minulá, to je úplne jedno, alebo Európska únia s tým všetkým globalizmom a satanizmom. Odhliadnúť od tohto všetkého, chcem povedať jedno. Boh je ten istý včera, dnes i na veky. On sa nemení. Boh nepodlieha korupcii. Boh, ak povedal áno, tak jeho áno je áno. Ak Boh povedal v niečom nie, jeho nie je nie. Ak Boh stanovil zákon, tak ho nemení. Ak Boh stanovil najkrajší, najmorálnejší, aj najdokonalejší zákon, stojí za týmto zákonom a nemení ho. Kto spoznáva živého Boha, tak tento morálny zákon, o ktorom ste hovorili i vy, pán Vladimír, vy, pani Zoňa, že tento zákon potom Boh kladá do srdca človeka a on tam je, stáva sa živým. No to najpodstatnejšie je, aby človek nadobudol osobný a živý vzťah k Bohu. A toto je možné skrze jediné, že český národ, ktorý v minulosti bol zranený a zradený krivdou, ktorou sa dopustila cirkevná hierarchia na Jánovi Husovi a odvtedy sa rôzne veci stali v českom národe, bol zradený zradou cirkevnej hierarchie aj tým, čo i dnes sa deje. Napriek tomuto, Boh chce jedno, aby český národ dal šancu živému Bohu, nehľadiac na tú pozemskú cirkevnú hierarchiu. Každý človek môže osobne spoznať Boha. Každý človek k nemu môže prehovoriť sám za seba. Každý človek môže vziať do rúk Bibliu a môže ju začať čítať a stretne sa so živým Bohom. Tento ho vyzbroje k tomu, že on príjme Boží zákon do srdca a stane sa to, že najviac sekularizovaná krajina sa zmení. Krásne ste to řekl. Ďakujem. Pokiaľ by mohol k tomu niečo biskup Metodej dodať? Takovým pekným slovom sa ťažko niečo dodáva, ale snad, aby sa lidé nebáli přijmout Ježíše, pretože my sme stvoření na obraz a podobu Boha, na obraz podobu Ježíše Krista. A abyste se nebáli, že to nám
jako tu, ty nutíte, aby jsme se přijali křesťanské zákony. Právě, že teď je úplně jinak. Ten zákon, ty zákony jsou v tvém srdci. Bůh tě tak stvořil, protože to je dobro. No a to Boží desatero, ono je jenom zrcadlem toho, co je v každém lidském srdci. A jenom připomíná člověku, však se podívej do své duše, do svého svědomí, do svého srdce, že tam jsou tyto mé zákony. Nezabíješ, nezcizoložíš, nepokradeš, nesesmilníš a nevydáš křivou svědectví. Takže to je, my jsme tak stvořeni. Proto, když lidem se vzal Bůh, tak zároveň se vzalo i to, proč na jak principech, jako oni žijí. A proto jedinou šanci je to právě my, jako mniši, kteří se zamilovali do Pana Ježíše pro tu jeho oběť a pro jeho smrt za nás, za naše hříchy, kteří prostě touží být mu podobní a pomoct také lidem, pomoct mu zachránit lidi, i národ především, tak my vidíme, že my nemůžeme jakoby podstatnou pomoc čekat ani od západu, ani z východu, ani od nikoho jiného. Jediný, kdo může v této chvíli pomoct nejen českému národu, ale celému světu, ale my mluvíme o českém národě, je Ježíš Kristus. Lidé, když se vrátí k němu, když se obrátí a přijmou ho, tak v té chvíli se mění jejich život, jejich srdce, mění se skupiny lidí, mění se celý národ. A potom v té chvíli už nebudou mít vládu nad tímto národem. Proč mají ty světové elity vládu nad naším národem? Protože lidé jim to dovolují. A proč jim to dovolují? Protože milují do jisté míry ten hřích. Protože milují tu nečistotu, milují tady tuto spouru. A když se obratí ke Kristu, tak budou nenávidět tuto spouru proti Bohu. A nedovolí, aby nad nimi vládl někdo, kdo je chce zlikvidovat, satanizovat, kdo krade děti, znásilňuje děti a takové věci dělá. A proto klíčem k záchraně národa je obratit se k Bohu a dělat pokání. Tak, jak to udělal ten otec Sergej, jak jsme to se snažili a snažíme dělat i my. No a potom také samozřejmě pro český národ je důležité, aby jsme se společně spojili a opravdu se postavili proti vakcinaci a čipizaci. Protože to jsou klíčové teďka věci v tomu programu satanizace lidstva. Mm-hmm. A je důležité prostě i tu vakcínu odmítnout, protože víme, že pro ty chřipce nejsou vakcíny, ona mutuje, to je všechno vymyšlené. Ani za takovou krátkou čas nedá se vytvořit jakákoliv vakcína. Oni potřebují prostě vakcínu, aby drželi, kterou ona může být už čipizovaná, protože pro ně i ty tekuté, ty nanočástice se mohou už v tom těle působit ještě spojený s tím 5G. No a nebo přímo dají, že vakcínu s čipem. Takže to je, my musíme se proti tomu postavit a nedovolit to. A samozřejmě i nedovolit i tu islamizaci skrze tu Istanbulskou smlouvu. No a pokud by český národ už dostal tolik milosti a odvahy, že by se zepřeli celé Evropské unii, tak to by byla záchrana. Nesmíme se bát a musíme opravdu mít naději, že Bůh nám pomůže. Je to je takové prosté přísloví. Člověk je přičinče a Bůh ti pomůže. Dobře, pane biskupe. My tady máme ještě nějaké SMSky, tak jsou tam dotazy našich posluchačů. Já s dovolením bych přečetla a kdybyste se k tomu mohl vyjádřit spolu s biskupem Timotejem. První otázka je tady od pana Jiráska, PCE. Mohu se řídit... Pardubice. Mohu se řídit žalmem 91 a nebát se COVID-19? Děkuje pan Jirásek za odpověď. Přirozeně, že ano. To je vlastně ten štít víry, Boží slovo, kterým je potřebné se obrnit. A tento
žalm priamo hovorí, že nebudeš sa báť moru, ktorý sa zakráda, pokiaľ je tvojou záštitou Boh. Pretože On chráni pred akýmikoľvek epidémiami. On chráni pred nákazou a zhudným norom. Je to ten svätý Boh, ktorý uzdravuje. Je to ten svätý Boh, ktorý chráni pred smrťou. Prirodzene, že áno. Dobře, takže máme tady další SMS-ku. Já ji přečtu. Dobrý večer. Mohli by pánové uvést konkrétní body ohledně změn ruské ústavy, jež jsou podle nich špatné? Děkuji. Zdraví Viki. Teraz momentálně nemám ten materiál před sebou. Tam skôr sa jednalo o zavádzanie toho digitálneho systému. Že vlastne premiér Mišustin vlastne je odborníkom v tejto oblasti a on aj v minulosti zodpovedal prakticky za zavádzanie tejto digitalizácie. Že toto je, myslím, že ten taký kľúčový bod, ako veľmi podstatný, ktorý súvisí už priamo potom i s kontrolou obyvateľstva, i s jeho čipizáciou a tak ďalej. Že zkrátka len toľko, keby som mohol, pretože skutočne teraz nemám pred sebou ten materiál. Dobře, takže my tady máme další SMS-ku. Dobrý večer. Zaznělo, že Máří Magdaléna se obrátila. Archeologické nálezy a výzkum naznačují, že k žádnému obracení Magdalény nedošlo ani nemohlo a že o žádnou padlou ženu nebo přímo prostitutku nešlo, že byla družkou Krista, významně napomohla tvorbě křesťanského učení, že byla účelově dehonestována a upozaděna, když vznikal mužský kult křesťanství, jak prakticky dodnes je uplatňován zejména římskokatolickou církví a institutem papeže. Co vy na to, pánové? Dotaz je od Jirky z Pardubic. No, dívejte, to jsou, odpuste, že to povím, naprosté hlouposti. Jednak, jaké archeologické výzkumy mohou něco takového dokázat? To je přece nesmysl. Jsou svědectví, apoštolové jsou svědkové, kteří napsali hned po smrti Kristově jeho vzkříšení evangelia. V té době bylo ještě plno nepřátel Krista. Všichni Židé byli prakticky proti křesťanství a apoštolové psali kroniku, knihu, která byla o plná svědectví události, které Pán Ježíš udělal a řekl. Kdyby to bylo nepravda, tak by bylo plno těch lidí, kteří řekli, já jsem tam byl, bylo to jinak. Nikdo z těch lidí v té době nebyl schopen napadnout evangelia a uslyšet ze lží, protože viděli, že je to pravda. A apoštolové ani nemohli lhát, protože měli plno svědků, kteří by hned je chtěli usvědčit. A z toho jasně vidíme, že Maria Magdalena byla malé děvče, které žilo v hříchu, ale které prostě, no to se stává, ale při setkání s Pánem Ježíšem se obrátila a stala se prostě je takovou největší apoštolkou a takový nesmysl, že žila s Panem Ježíšem, proč by Bůh měl žít s nějakou ženou. Prostě to je prakticky útok na podstatu křesťanství a to snad komunisté nebo zlí lidé mohou si něco takového vymyslet. Dobře, děkujeme za odpověď. A máme tady další SMS-ku. Dobrý den, chcel by som sa spýtať otcov biskupov, čo by mali robiť obyčajní ľudia okrem modlitby v boji proti povinnej vakcinácii. Poslucháč zo Slovenska. Zdravíme na Slovensko. Takže pánové, prosím. Tak v dnešnej dobe pri vymoženostiach, ktoré nám aj poskytuje internet, jedna z najjednoduchších vecí napísať konkrétny list všetkým predstaviteľom Slovenskej národnej rady, ministrom slovenskej vlády. List, v ktorom žiadame, aby boli akceptované naše práva. To znamená, že liečba musí byť dobrovoľná. A pokiaľ nie je dobrovoľná, odporuje to základným právom, ktoré práve tá Európska únia vyhlásila za základné. Potom, že na základe, ako to už dneska svedčí, aj o tom svedčia slova infektológa Pavla Jarčuška,
ktorý pôsobí v poradnom týme premiéra a ktorý aj je konzultantom ministra zdravotníctva, tak on už otvorene hovorí o tých rokovaniach, ktoré sa vedú ohľadom povinnej vakcinácie. On priamo svedčí o tom, že on by bol najradšej za to, keby boli všetci zaočkovaní a keby to bolo povinné jedno s druhým. A zároveň hovoril o tej verejnej diskusii a sa hovorí už o tom, o obmedzeniach, ktoré prídu pre tých ľudí, ktorí sa zaočkovať nedajú. Tu sa jasným spôsobom stretávame s diskrimináciou ľudí, ktorí by odmietli vakcináciu. A vidíme, že tu už ide skutočne k tuhým veciam. To znamená, základná vec, ktorú každý kresťan môže urobiť, je napísať list poslancom Národnej rady, je napísať list ministrom, je napísať list prezidentke, v ktorých budete žiadať priamo o to, aby zabránili povinnej vakcinácii. Aby nedošlo k následnému prenasledovaniu ľudí, ktorí odmietnú túto vakcináciu, aby nedošlo k selekcii ľudí, aby nedošlo k prenasledovaniu ľudí. Pretože presne toto hrozí tak základne. No, dobře, vidíme tady úpornou snahu o vakcinaci obyvatel planety. Je to obrovský biznis a přitom víme, že vlastně de facto nelze vyrobit vakcínu přímo proti COVID-19. Nebyla vyrobena ani na HIV, na ptačí chřipky a podobné věci, protože prostě ten virus se neustále mění. A další věc je taková, že právě v Rusku, které jsme zmiňovali, byl vynalezen lék. A konec konců i tady u nás 50 let starý lék použil lékař, čímž zkrátil dobu léčení asi na 4 dny. A v tom Rusku 18. myslím června, že zahájili testování léku. Ono to není de facto, není to vakcinace, to je lék proti koronaviru. To znamená, že tomu dotyčnému, který se nakazí infekcí, tak prostě ho vyléčí tak, jako se vyléčí jiné nemoci a není potřeba vakcinovat. Vždyť je to i proti zdravému rozumu. Proč se vystavovat takovému, dělat ze sebe pokusného králíka, když víme, že to stejně nemůže pomoci. Já nevím, jestli si myslí, že lidé snad nemají zdravý úsudek, že se nedokáží tady v tom nějak realisticky pohybovat, že nemyslí, to je opovrhování lidmi. Vladimír, jestli něco k tomu chceš? Jenom dodal fakta. Paní doktorka Aleková, s kterou jsem se o tom bavil před nějakým časem, tak citovala zákon, který platí v České republice. Neznám zákony na Slovensku. V České republice máme zákon o dobrovolné zdravotní péči. Vychází i z toho, že jestliže člověk jde na jakoukoliv operaci, i třeba banální, musí podepisovat, říká se tomu reverse, to znamená souhlas s provedeným zákrokem. Pokud by člověk nesouhlasil s jakýmkoliv očkováním, není podle tohoto zákona možné ho nutit násilím. Oni můžou přijmout zákon, který bude hovořit o povinné vakcinaci, ale nemohou ho vyžadovat, protože by museli změnit celý zdravotní zákon. Takže ti lidé, kteří se nebudou chtít nechat očkovat, tak budou riskovat pokuty. A protože víme, že jsou to opravdu zločinci, tak ty pokuty mohou být drakonické. Ale nejlepší řešení proti tomu je opravdu obrátit se na soudy. Může docházet k diskriminaci. Samozřejmě. Tak jestli k tomu máte, pánové, něco? Možná na také alebo na biskup metody. A možná Timotej. Že je na také povzbudenie, že vlastne v Nemecku bol vytvorený mimoparlamentný výbor, ktorý pozostáva z odborníkov v medicíne, politológii, sociológii, psychológii, ekonomiky a tak ďalej, ktorí sa zoskupili z toho dôvodu, aby boli prešetrené všetky štátne opatrenia, ktoré boli prijaté v rámci COVID-19 v Nemecku. A
jeden z lekárov, ktorý tam hovoril, hovoril veľmi drastické veci a medzi nimi je, že v následku štátnych opatrení proti COVID-19 mohlo zomrieť od 5 do 125 tisíc ľudí. Nie na následok COVID-19, ale na následok štátnych opatrení. To znamená, tu už dochádza k veľkým ťažkým prešlapom zo strany politikov a jednotlivých vlád. A oni otvorene hovoria o tom, ako drastickým spôsobom boli zneužívané štatistické údaje, ako boli manipulované údaje. Hovorili o tom, že vlastne PCR test, ktorý sa používa na tzv. Identifikáciu, či niekto je pozitívny na COVID-19 alebo nie, tak sa zistilo, že tento PCR test, keď sa používa, tak okrem koronavírus, jedného koronavírusu, on je schopný vlastne odhaliť ďalšie koronavírusy, vrátanie chrípky. To znamená, že vôbec nie je isté, že človek, ktorý je pozitívne diagnostikovaný na základe PCR testu, má skutočne COVID-19. Môže mať obyčajnú sezónnu chrípku. A mnoho, iných údajov práve títo lekári a odborníci, skutočne veľkí odborníci, hovorili prakticky koncom teraz července v Madride. Bolo stretnutie, prvá taká medzinárodná konferencia, kde vystúpili títo lekári, lekári za pravdu, alebo medici za pravdu. A kde hovoria priamo o tom, ako drastickým spôsobom vlastne mass media manipulovali číslami a vytvorali situáciu paniky, strachu. A vlastne strach bol vlastne tým nástrojom, ktorý sa používal na to, aby ľudia prijímali jednak tie drakonické štátne opatrenia a jednak, aby sa stali otvorení na jednu podstatnú vec, na vakcináciu. A poukazujú i na to, že vlastne za tým sú strašné miliardy, pretože s predajom vakcín sú spojené miliardy. A musíme si uvedomiť, kto za tým všetkým stojí. Že za tým stojí Bill Gates. A tento ako základ pre redukciu obyvateľstva vlastne uvádza vakcináciu. On ho povedal, pokiaľ odvedieme dobrú prácu v reprodukčnom živote a vakcinácii, podarí sa nám znížiť populáciu o 10-15%. To znamená, i prostredníctvom vakcinácie oni chcú pripraviť o život 1 miliardu ľudí. A my si musíme uvedomiť, že tu sú doslova zločinci svetového charakteru, s ktorými spolupracuje WHO a bohužiaľ skrze ten tlak tých medzinárodných elít, vlastne už potom aj jednotliví politici v jednotlivých štátoch. A pre nás je povzbudením, že vlastne takáto organizácia medzinárodného charakteru, Medici za pravdu, a vlastne ten mimoparlamentný výbor v Nemecku bol vytvorený a že sa skutočne postavili proti tej povinnej vakcinácii, postavili sa proti tým rôznym štátnym opatreniam, ktoré boli neprimerané a spôsobili škodu. A odvolávali sa práve na Hippokratovú prísahu, v ktorej sa jasne hovorí, že jednoducho nepričiníš sa k poškodeniu zdravia. Oni práve na toto apelujú, že ale tu v rámci štátnych opatrení boli zanedbané operácie, ktoré mali prebehnúť. Nehovoriac o diagnostike, či už onkologických chorých ľudí, či iné vyšetrenia. Oni všetko toto dostávajú na svetlo a ukazujú. No ale dobre, v prvých štádiách, keď to nebolo ešte jasné, tak chápeme, že boli striktné opatrenia. Ale v druhom, treťom kroku už bolo jasné, o čo sa ide. A vy ste v tom ďalej pokračovali. A teraz ďalej chcete obmedzovať ľudské práva. Vy ďalej chcete ničiť spoločnosť. A my ako profesionáli, či medici, či politici, či právnici, či sociológovia, či psychológovia, či ekonomici, musíme povedať jasné nie. To znamená, že sa tu už buduje línia takého zdravého odporu, ktorá nemá politický základ, ale ktorá má základ len v jednom. Že chcú chrániť svoj vlastný život, zdravie spoločnosti, zdravie spoluobčanov. A toto nám je veľkým povzbudením. Ja jenom ešte bych k tomu dodala, pane biskupe, že my jsme tady měli v rádiu doktorku Soňu Pekovou, která vytvořila test, který byl zcela ojedinělý, protože
Ona testovala jenom určitou část RNA toho koronaviru, takže se vědělo, že to je COVID-19. A byla za to ostrakizována, a to velice, ze strany ministerstva zdravotnictví, konkrétně pana ministra Vojtěcha. Zřejmě mě jenom to tak napadlo, že ty její testy se vlastně velice nehodily, protože tím, že jsou unikátní a nemusí se testovat celý RNA toho koronaviru, že stačí jenom ta určitá část, tak vlastně byla nepohodlná. To je možné, my to samozřejmě jsme vlastně nedávali do té souvislosti celkový, proč byla takovým způsobem odmítnuta. Oni říkali, že není zaregistrována a podobné řeči, nakonec jí tu registraci dali a ona teda si dělala v té laboratoři ty testy svoje, nicméně ostatní zařízení mají testy odlišné. Tak jenom k tomu mě napadlo, že i tady může být takováhle, tenhle ten moment, proč vlastně byla tak odmítána. Vladimíre, ty tam máš další SMS-ku, aby se dostalo teda na našeho posluchače. Já už jsem tam nahlédla, takže já ji přečtu. Co vím, tak evangelia jsou zaznamenána, takzvaná evangelia jsou zaznamenána písemně cirka 60 i více let po smrti Krista a slyšeli pánové biskupové o svicích od mrtvého moře. To opravdu s komunisty nemá nic společného. Jsem věřící křesťan, snažím se ale užívat i rozum a nejen dogmata. Ještě jednou zdraví a v úctě zůstává Jirka z Pardubic. Takže, pánové, že by nevěřící Tomáš? Věřící. Pan Jirka to špatně ví, protože evangelia byla napsána hned po vzkříšení Kristovem, po nanebevstoupení. Je to její logické, protože pokud nastala misie při seslání Ducha Svatého, bylo tam plno národů a oni jim zvěstovali evangelium, tak bylo naprosto nutné tuto zvěst Kristovu o spáse kodifikovat tak, aby ji nikdo nepřekrucoval. Takže apoštoli nejen hlásali evangelium těm národům, co přišli do Jeruzaléma na pout, a zároveň už jim dávali písemné, prostě konkrétní fakta, konkrétní prostě ty události, slova, učení Kristovo, aby tyto noví obrácení křesťané, když se budou vrátit zpátky do svých národů, zemí, aby prostě to nepřekrucovali a hlasali tak, jak jim to předali apoštové, což je naprosto logické. To je vlastně výmysl toho historicko-kritické teologie, která zničila která má kořen v ateismu, ateistické filozofii, pochází od protestantismu a kterou se nakazila celá katolická církev, že prakticky udělá z evangelií legendy. Co se týká svítků z Kumránu od Mrtvého moře, tak o tom dobře víme a oni právě tím více oni svědčí o tom, co mluvíme my, a ne co mluví pan Jirka. To je asi taková krátká odpověď. Ano, děkuji. Tak a já tady mám ještě další SMSku. Dobrý večer. Má do České republiky přijet americký ministr zahraničí snad rozmluvit připojení k síti 5G. Víte něco o tom, prosím? Prý pojede i do Polska kvůli témuž. Děkuji za vaši práci všem. Ema. Děkujeme mně za SMSku. Pánové, prosím. O úmysle a príchode žiaľ nevieme nič, ale pokiaľ by sa táto informácia potvrdila, tak prirodzene sme radi, pokiaľ by sa vysoký štátny predstaviteľ Spojených štátov amerických postavil proti zavádzaniu 5G v Európe. Pretože je to v podstate jedna zo zbraní hromadného ničenia, ktorá by spôsobila nielen nárast prípadov rakoviny, nielen nárast neplodnosti, ale okrem toho by spôsobila aj ťažké ničenie ľudskej psychiky,
doslova v kombinácii s čipizáciou a s inými technickými prostriedkami ťažkú manipuláciu ľudí aj na tej oblasti emocionálnej, psychologickej, ale zároveň aj ťažkú kontrolu ľudí. To znamená, keby skutočne s týmto prišiel, my by sme to len vítali a budeme sa za to modliť, aby to skutočne tak bolo. Ano, Mike Pompeo má přijet. O tom, že by Mike Pompeo horoval proti 5G, tak o tom nejsem přesvědčen. Tady se jedná o jinou věc, páni biskupové. Protože v Evropě stále více států podepisuje smlouvy na zavádění sítě páté generace, tedy 5G, s čínskou firmou Huawei. A jak známo, mezi Spojenými státy a Čínou zuří ekonomická obchodní válka. Takže spíš bych to viděl tak, že Mike Pompeo přijede sem a do Polska s tím, abychom my nepodepisovali a nenechali si zavádět tu technologii 5G od Huawei, protože něco podobného připravují i americké firmy, mám dojem, že Apple. Ale nejsem si tím jistý. Takže z toho já se bojím. A to, co říkáte, kdyby opravdu byl proti 5G. Jakémukoliv, od jakékoliv, včetně americké firmě, rozšiřování sítě 5G, kterou lidstvo nepotřebuje, to potřebují globalizátory právě kvůli tomu, aby ničili lidstvo, tak by byl jenom rád. Ano, já s tím souhlasím a doufám, samozřejmě za vším jsou peníze, vždy až na prvním místě. Země, která má největší dluh na světě, bude potřebovat co nejvíce posílit svoji ekonomiku. Tak doufejme, že 5G, že tady u nás nebude, nebo ono se zavádí, ale toho elektrosmogu je tady skutečně tolik. Já vidím na lidech, jak mají potřebu vyjet pryč do přírody, očistit se, protože technika je sice, zvykli jsme si na ní, potřebujeme ji de facto, protože jsme už závislí, ale ona nás ničí. A nebo zničí spíš do budoucna. Tak a já bych chtěl na vás, pánové, měl dotaz, protože se nám blíží konec. V současné době se opět objevují zprávy a informace o tom, jak raketově narůstá počet nemocných covidem, teda ne, pardon, koronavirem. Ono, to jsou jenom testovaní na koronavirus, ale ten covid, ta nemoc... Jsou pozitivně testovaní, tak. A hned se tady ozval pan ministr vnitra Hamáček a nastínil 5, teď už to stáhnul asi na 3 opatření a jedno z nich je, že by zamezil jít volit v podzimních volbách lidem, kteří by byli v té karanténní oblasti, nebo by se dokonce odložili volby. Já mám dojem, protože jsem se na to ptal pana doktora Obrtala, který je neustále v terénu právě kvůli tomu. Jako lékař. Tak ten mi říkal, že oni žádný nárůst toho koronaviru COVID-19 nezaznamenávají. Takže já se vás ptám, nemyslíte si, že to je jenom opět finta na to, aby lidi měli strach za prvé a za druhý, aby zamezili volbám krajským, při kterých, to jak to všechno tak vypadá, ČSSD spláče nad výdělkem a proto pan ministr Hamáček, zároveň předseda ČSSD, dělá všechno možné, aby vydrželi ti krajský zastupitelé a hejtmani v tom úřadě co nejdýl. Tak jaký je váš názor? Tak můj názor, teda to je můj názor. Já to myslím, že tady tito lidé jsou zapojeni už do těch nadnárodních struktur a že oni dostávají od nich peníze, jim slouží. A vůbec celý tato věc s tím covidem a s vakcínou s tím opatřeními, že to je celá taková, kdyby to směřuje k takové je genocidě a totalitní systému a to kontrole lidí a proto to jako dělají.
Já teda nevěřím žádné té vakcíně, ani té domácí, protože zatím je přesto všechno Gates a jim jde o... Ty vakcíny budou stoprocentně podle mě i zdraví škodlivé, i tam budou třeba i embryony z nenarozených dětí, prostě aby posklonili duchovně toho člověka. I tam budou věci, které budou sterilizovat, které budou způsobovat další nemoci. Ty lékaři v té zjistili vlastně v Madridu, že většina těch, co umřela na ten koronavirus, tak byli očkovaní. Takže vlastně to způsobuje ještě větší náchylnost k tomu. No a takže já to spíš vidím ne tak, že to je tady kvůli těm, i když je to možné, jak vy to říkáte, já to spíš vidím víc tak, že oni už normálně tady tyto pánové byli kontaktováni tými světovými elitami, dostali peníze, dostali jejich ideologii, stali se vnitřně takový satanisté, kteří nenávidí svůj lid a národ a prostě realizují tady tuto politiku těch světových elit. A oni potřebují lidi držet ve strachu, spoutané pod různými tými sankcemi a také čipované, vakcinované, tak to je jejich plán. Nepustit to pořád to obnovovat, aby se náhodou lidé jim tady z této oprátky nevysmekli a neobratili se proti ním. Mně to přijde celé, že je to vlastně další září, 11. září 2001 v téhle formě, protože zřejmě teda ta akce se v zářijová nezdařila natolik, jak si elity, jak si Deep State a vůbec židozednáři představovali. Takže bylo potřeba tady udělat se takovouhle další šílenost, aby to zasáhlo celou planetu. Vladimíre, pane biskupe, nebo kdo se, jestli se k tomu chcete vyjádřit. Já bych vyjádřit. Rád slyšel ještě vyjádření pana biskupa Timoteje na tu otázku o těch, co říká tomu, že bych chtěl Hamáček dokonce odložit volby. Protože ty volby, to je takové referendum o tom, jestli ty strany jsou úspěšné, nebo jestli dělají něco pro lidi, nebo proti lidem. Tak pokud by někdo zasiahol takýmto způsobem, že by paralyzoval voličov v konkrétních zónách, bolo by opodstatnené vzniesť námietku o právoplatnosti takých volieb. Pretože tu ide o priamo zásah do volebného práva konkrétnych ľudí. Žiadna choroba z tých prirodzených chorôb, ktoré mám na mysli, nie je obmedzujúcim prvkom pre voliča. Pokiaľ sa nejedná prirodzene o človeka, ktorý je vlastne pozbavený svojej právnosti. Že no nie je dôvod, aby nejaký COVID-19, o ktorom aj lekárske elity už začínajú hovoriť konkrétne fakty, ako to s tým je, nie je dôvod, aby nejaký politik vyhlásoval niečo takéto. Je tu zjavný pokus o manipuláciu volie. Celé ohľadom toho COVIDu, nakoľko som kedysi študoval najprv, no akože strojarinu a v rámci strojariny výrobný manažment, tak to popíšem takým jednoduchým spôsobom. Celá tá situácia okolo toho je jeden veľký marketingový plán, za ktorým stoja nenormálne miliardy peňazí. Niekto sa na tom chce nabaliť, ale zároveň chce spôsobiť vakcináciu. To znamená, najprv potreboval vytvoriť, by som povedal, atmosféru strachu, v ktorej vznikne poptávka po lieku, po vakcíne alebo po niečom, čo ma zachráni od smrteľného nebezpečenstva COVID-19. Na dnešný deň už lekári a odborníci skutočne hovoria úplne o niečom inom, o manipulácii štatistikami, údajmi a jedno s druhým. Prečo boli napríklad zakázané pitvy tzv. Zomrelých na COVID? Prečo museli by hneď ich tela spaľované? Aby dodatočne nikto nemohol zistiť, na čo v skutočnosti zomreli. V Taliansku, keď urobili lekári, odvážni lekári, napriek zákazu ministerstva pitvu konkrétnych ľudí, ktorí tzv. Zomreli na COVID, zistili, že títo ľudia, ani jeden z nich, to je podotýkam, ani jeden z nich, u ktorých urobili pitvu, nebolo potvrdené, že by zomrel na COVID. Boli to rôzne iné choroby patologické, ktoré tí ľudia už chronicky mali a na tieto zomreli.
A tu vidíme, že tu ide skutočne o marketingový plán. Včera som hovoril s jednou pani, Ukrajinkou, ktorá pracuje v jednom obchode, a ona mi hovorila, na Ukrajine dávajú 5000 hrivien za to, že sa necháte označkovať, že ste chorí na COVID-19. Je tam taký aktivista, občiansky aktivista Ostap Stachiv. A on obchádza nemocnice, o ktorých tvrdí štát, že sú tam stovky prípadov. Prichádza tam a tam sú prázdne lôžkové oddelenia. A nie tam nikoho. Boli vydelené miliardy hrivien na boj s koronavírusom. Prirodzene, kde si musia registrovať, že na ten boj sa dali s koronavírusom. Keďže koronavírus nie je, tak ho treba vyrobiť. Keďže také štatistiky nie sú, aké sa očakáva, treba ich vyrobiť. A tu vidíme konkrétny marketingový plán. Keď to nejde prirodzenou formou, tak si to vyrobíme. Uspôsobíme čísla, uspôsobíme štatistiky, uspôsobíme počet nakazených, uspôsobíme počet mŕtvych, uspôsobíme počet vyliečených, uspôsobíme počet chorých, ľuďom dáme náhubky, obmedzíme ich práva, vyvoláme v nich paniku, strach a skončí to tým, že ľudia sa skutočne nedokážu zorientovať. Ale vďaka Bohu, ten prielom i mediálny, ale aj medzi ľuďmi, k nemu už došlo. Ľudia sa už teraz nenechajú opiť rohlíkom. To znamená, ak dneska niekto operuje takýmito vecami, ako ste spomenuli, tak je to pokus o manipuláciu s voľbami. Dalo sa to čekať, konec koncu. Je to tak. Je to tak. Takže vážení milí posluchači, my sme dospeli do finále. Ja som chtěla poděkovat velice našim hostům a také mám prosbu. Pánové biskupové, vy víte co, chtěla jsem vás moc poprosit, zda byste byli tak laskaví a požehnali všem lidem dobré vůle, všem, kteří mají těžkou roli v současné době, v tom, co prožíváme, a chtěla jsem i vás poprosit o požehnání a modlitbu za děti, které jsou současnou dobou nejvíce postižené a v mnoha případech za to zaplatí i svým životem. Kdybyste teda byli tak moc hodní. Přitom myslím samozřejmě i na naše všechny posluchače, na celou naší rodinu. Děkuju. Poprosím biskupa Metoděja. Pane Ježíši, prosíme tě spolu s naším otcem patriarchou i naším i biskupem Timotejem za to všechno, co prosila paní Sonia. Prosíme především za pana Vladimíra, aby měl zdraví, sílu, dlouho žil a pomáhal českému národu prostě vidět pravdu. Prosíme za paní Soniu, aby dostala také zdraví a sílu mu pomáhat až do konce, až do vítězství, aby viděli to vítězství na vlastní oči. Prosíme společně za ty děti, které trpí, které třeba zneužívají ublíž. Prosíme, pane Ježíši, tebe, ty jsi nám slíbil, když se dva nebo tři sjednotí v tvém jménu, že jim dáš, o co budou prosit. A my tě prosíme za naše posluchače. Pokud někdo z nich je nemocný, prosíme, aby tvá moc, která působí z tvého kříže, z tvé Golgoty, kde jsi umíral za nás a zničil si hřích a každou nemoc, každé zlo, aby byli uzdraveni teďka. Ta moc je pronikla jejich tělo, duši, ducha, byli osvobozeni, uzdraveni a měli ducha sami na sobě, že ty jsi a ty je máš rád a ty si je přišel zachránit, neodsoudit. Celý svět, aby se zbouřil proti tomu satanismu, aby nastalo tak duchovní probuzení, duchovní vzkříšení lidí, jak v Česku, na Slovensku, všech slovanských národech i v Americe, aby postali lidé a přijali tě a zvítězili nad těmi zlými lidmi, kteří tě nechtějí, kteří chtějí naopak zničit svět. Prosíme tě za všechny lidé dobré vůle. Uzdrav každého, pomoz všem, kteří se na tebe obracejí. A zvlášť za naše posluchače tě prosíme. To ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Amen. Amen. Děkujeme mnohokrát za krásná slova, které
posíláme i našim posluchačům. Chtěla jsem vám moc poděkovat za čas, který jste nám věnovali, nám, samozřejmě celé naší rodině. A moc nás těšilo, že jsme mohli být zase s vámi. Vážení a milí posluchači, my se s vámi loučíme. Přejeme vám, abyste v dobré vůli prožívali zbytek dnešního dne a i všechny dny následující. A ode mě to bude dneska už pomalu všechno. Ještě tady je Vladimír. Vladimíre, prosím. Já bych chtěl poděkovat pánům biskupům, že si na nás udělali čas. Chtěl bych jim poděkovat za myšlenky a za poselství, které nám přinášeli. A chtěl bych poděkovat posluchačům, že nás poslouchali. A všem dohromady přeju dobrou noc. A já ještě řeknu na závěr, děkujeme vám moc za živého Ježíše Krista, kterého jste přinesli do našeho vysílání. Pánové, jestli chcete ještě to nejlepší nakonec. Já bych smůžil jen také krátké přání. Prajem českému lvu, moravské a slezské orlici, aby Bůh jí dal nový život. Aby moravská, slezská orlice, český lev spoznal živého Boha, Ježíše Krista, a jeho sílou zvítězil nad vakcinací, nad čipizací a jinými formami satanizace, které se šíří v tomto světě. Ať Bůh dá sílu a vzkříšení. Amen. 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 Takže ještě jednou dobrou noc a díky. Děkujeme a na brzkou slyšenou. Děkujeme za všechno. Požehnanou dobrou noc. Požehnanou dobrou noc. Tak každým přátelé, to bylo z dnešního pořadu s pány biskupy Timotejem a Metodějem všechno. My si teď poslechneme písničku, takovou krásnou písničku o nádherné české zemi od Vardle Matušky, a já předám vysílání dalšímu studiu Svobodného rádia. Ze studia Beta se s vámi louším a přeji dobrou noc. Požehnanou dobrou noc.